Nesmíme zvyknout. Ze všech těchto důvodů poměrně alarmující a že těch kauz, které se okolo něho točí, už je tolik, že to nemůže Česká republika jen tak přejít tichým mlčením. Vadí mi to, jak si sám dává do své kapsy a jak oblbuje všechny lidi a všichni mu to celkem jako papají.